Norsko. Daleká země na severu. Jedinečná krajina, která se snad ani nedá popsat slovy. Nalezneme zde překrásnou přírodu plnou kilometry dlouhých fjordů, obrovských ledovců, překrásných jezer a neuvěřitelných přírodních úkazů. V tomto ledovém království žije přes 5 milionů lidí, kteří každý den vstávají obklopeni masivními horami a vikingskou historií. My jsme se sem vydali na 5 dní. S naším campervanem jsme najeli 1500 kilometrů, viděli úžasné vyhlídky, projeli nejdelší silniční tunel světa, zdolali sněhem zapadané vrcholky hor, no ale taky jsme umývali nádoby ve sněhu, někteří z nás se polili naftou, hledali jsme jídlo v kontejnerech, které vyhodili z nám nejasných důvodů, vykoupali se v ledové vodě, ale hlavně jsme si užívali ten klid a svobodu, kterou cestování nabízí. Vítejte v Norsku! Naše první zastávka po zapůjčení auta, které jsme pojmenovali Matouš, byl docela neobvyklý tunel, který se ve tvaru spirály táhne 1,6 km. Fakt zábava. Nekecej! Na vrcholu! Ty vole. Tak my jsme právě na naší první zastávce v Norsku. Je to město Drammen a jako první, co nás upoutalo, když jsme vystoupili z auta, byl obrovský hluk, jak prostě velkýho kladiva nějakýho. A je to z přístavu. A dozvěděl jsem se, že tohle je klíčový místo pro převoz ovoce a automobilů. Tak my už jsme teďka v hlavním městě Norska. Ano, je to Oslo. No a teď jdeme na vyhlídku, aby jsme se rozhlídli, co všechno chceme vidět. Tak přímo za mnou je teď asi nejznámější budova v Oslu a to je tahle ta opera. Nahoru na střechu můžete jít úplně zadarmo a dostanete se tam po střeše. Takže jdeme na to. Jelikož se s přítelkyní živíme jako kameraman a fotografka, chtěli jsme této cesty taky trochu využít. Našel jsem tedy facebookovou skupinu, kde se propojují Češi a Slováci v Norsku a napsal jsem tam, že někoho zadarmo vyfotíme, pokud se oblečou do svatebního. No a opravdu se takový pár našel. You don't have to hide them. Tell me something about your heart. Kiss and say it's beautiful till you start. Stejně jako na Islandu, zde docela dobře funguje dumpster diving, neboli hledání jídla v kontejnerech.
Vždy jsme brali jen vakuované potraviny, jako třeba párky, ovoce, vajíčka a třeba taky lososa. Opravdu se zde vyhazuje kdeco. A takto tu žije a cestuje opravdu hodně lidí. My ušetřili a navíc je to vždy překvápko, co najdete. Já bych to viděl. Co našli? A tacos? A jako dezert si dám asi tady tohle, tu palačevičku. Dobrý. Co na to, šéf kuchaři? Já už tady vařím. Masterchef Trojanis. Je to kuře na curry s mangem, ananasem, paprikou a vejcem. A k tomu se je podávat sladké pečivo. Zajímavá kombinace. Člověk si brát, co to dal konťák. Máme navařeno. Ej, bonita. První noc v kempingovém campervanu byla velice mrazivá. Museli jsme zapnout dieselové topení cca ve 2 ráno. A 6 ráno začalo sněžit, no, tak co ti mám říkat. Je to zajímavé tady. My právě teď vyjíždíme do části Norska, která se jmenuje Gol, a ta je proslulá tím, že je tady strašně moc losů, takže snad nějaký ho uvidíme. Tak my za sebou máme cca 350 km a už konečně začínají pořádný hory. Vypadá to fakt parádně, ale na druhou stranu to budí docela respekt. Tak my jsme teďka zastavili a jdeme se podívat na první vodopád tady v Norsku. Cesta je trošku komplikovanější, ale nic nás nezastaví. Ani politá bunda benzínem. Tak co dnes bude? Dneska bude risotto s paprikou. K tomu si dáme kafičko. A na sáču udělám housku s vajíčkama a opékanou cibulkou. A ještě tam dám chili omáčku. No paráda. Tak my jsme právě navařili a jdeme si užít výhody toho.
tohohle auta. Dobrou chuť. Tak naše další zastávka byla v lese, zapadaná, takže jsme to vynechali a místo toho jsme našli tohle. Musím uznat, že čistější krajinu i města jsem ještě neviděl. Norové se opravdu snaží stavět tak, aby vše úsporně zapadalo do zdejší krajiny. Najdeme zde skoro 1000 tunelů, které nechávají zdejším horám překrásný vzhled. My jsme také projeli nejdelší silniční tunel na světě. Asi nejdelší tunel, co jsem kdy v životě jel. No ne asi, určitě nejdelší tunel, co jsem kdy v životě jel. 24 kilometrů, jenom týhle tmy. Tak zábava. Tohle jsou nejdelší chvíle v mém životě v tunelu. Mě to uspalo. Když jedeš 3 hodiny tmou, rovně. Tak právě teď jsme asi zatím na té nejhezčí zastávce. Je to tahle vyhlídka s názvem Stegastein. Ani nejde pojmout na ty technické věci. Tak riskovali, zastavovali jsme, aby jsme si mohli nafotit a nadronit krásnou přírodu. A pak jsme frčeli, jenže tady nemůžete frčit o pár kilometrů vejš, protože všude měří rychlost a mají tady 50, 60 a 80. Jediná dálnice z letiště do Osla,
tak tam se dá jet 110. Jinak všude 80. Ježiš, to je divný stát a jet. Jo, no, my s tím jedem. To je, když jdu na eskalátor, který nejede. Všechno je jednou poprvé. Tohle je poprvé na trajektu. Fjordy vidíme poprvé v životě a musím říct, že nám berou dech. Cesta sem přes různé serpentíny, tunely a lodní trajekty opravdu stála za to. Celé západní pobřeží Norska bylo původně pokryto ledovci. Jak ale ledovce ustupovaly, tak současně zvedali hladinu oceánu a dali tak možnost vzniknout hlubokým údolím, které jsou dnes zaplavené mořskou vodou. Takže dnešní den hodnotím velice kladně. Podjeli jsme jednu horu, kde jsme zjistili, že byl nejdelší tunel na světě, 25 km, bylo to nekonečný. Pak jsme jednu horu přejeli, viděli jsme neskutečný výhledy na takzvanou Bílou poušť. A pak jsme jeli trajektem. No a teď jsme tady, popijeme kafíčko a jdeme si dát polévku. Tak co máme dnes? Francouzskou polévku a vejce. To musíme sníst všechno, to je škoda. To rozhodně sníme všechno. My se právě ukládáme. Kus pánku. Krásnám kudluchu. Tak dobrou noc. Do prdele. To strašně šest, to bude dáš. Ajej.